4, 3, 2, 1, pojď. 40, levá 4, pravá 43, patník. 70, pravá 4, patník, 150 vlnovek. Přes horizont levá 2, přes horizont pravá 1 u stromu a levá 43, 100. A levá 43 dlouhá, u značky levá 4 přes horizont. Hned brzdy levá 4 minus přes horizont patník, brzdy retarder 20, pravá 7 odboč, hned levá 5. 40 patník, pravá 4, levá 44, 30, levá 4 minus, 30, horizont pravá 45 patník, most a pravá 4 minus dlouhá patník, 70, pravá 43, 50, horizont, přes horizont levá 4 šoto, pravá 43 patník, 150 a brzdy levá 4 minus šoto, pravá 4 minus, 40, brzdy přes horizont pravá 4, brzdy 20, pravá 8, odboč šoto. 70, horizont full, horizont levá 4 minus, patník šoto, pravá 4 a 4 patníky. 70, přes horizont levá 43, 50, levá 4 patník, hned pravá 4 minus patník, hned levá 45 patník, pravá 45 patník, 150 vlnovek, pravá 43, levá 43, hned levá 4 přes horizont šoto, levá 40, levá 43, 70, u značky levá 34, 70 a brzdy retarder, zabalík levá 8, odboč, pravá 56. 100, levá 32, 70 vlnovek, patník pravá 43, levá 34 patník, 70, levá 43, pak horizont, horizont 30, pravá 4 dlouhá a brzdy 70, levá 4, 5, 6 patník. 70, brzdy levá 5, hned pravá 9, odboč. 70 vlnovek, pravá 43 přes horizont z obce, levá 34 patník, 70 vlnovek po levu, přes horizont pravá 43, 50 po levu přes horizont pravá 43, hned pravá 4 minus, šlo to asi. Levá 44 patník, horizont brzdy retarder, levá 6, pravá 6, pravá 6, levá 6, pravá 6, 40, levá 5, přes most levá 5, 20 brzdy, za patník pravá 56, péčko šoto, 30, patník pravá 4 minus, 70, levá 4 patník, 70 do vsi, levá 43, 50 vlnovek, přes horizont levá 4 a šoto na brzdách pravá 20, pravá 56. 50, levá 34 přes horizont, 70 z obce, levá 43 přes horizont, 50 přes horizont levá 4 šoto, 40 přes horizont pravá 4 nebo i patník dlouhá, 50 levá 34, 70, brzdy levá 4 minus šoto, 30 pravá 4 minus šoto asi, brzdy levá 45 přes horizont. 40 přes horizont pravá 2, levá 3, 70, pravá 43 patník, brzdy levá 4 minus šoto, 40 přes horizont, levá 4, 3, 4, konec šoto, hned pravá 45, jo šoto asi, a brzdy levá 5 minus. Pravá 3 a jsme v cíli. Pravá 4, 70 tady ještě. Tak.